posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí David Korben. S mým dnešním hostem jsem si povídala u mikrofonu už mnohokrát, ale nikdy ne v předvečer Štědrého dne. A že jsem si to přála. Ano, Štědrý večer je zítra. To znamená, že už zítra se dostaneme do té zvláštní nálady. Je to taková celospolečenská hypnóza. Ovšem zdá se, že většině z nás prospěšná. Prospěšná proto, že se dostáváme do rozpoložení, na které většinou celý rok nemáme čas. Snad si ho uděláme zítra. A snad nám k tomu pomůže i setkání s dnešním hostem. Mým dnešním hostem je filmový a divadelní herec, spisovatel a člověk přemýšlivý Jaroslav Dušek. Jardo, jsem ráda, že jsi tady. Dobrý den. Dobrý den. Jardo, i tebe Vánoce hypnotizují? Myslím, že ne. Já s Vánoci to mám tak, že je beru jako dobu zimního slunovratu. To je pro mě tam takové to hlavní, ten pocit, protože vnímám spíš astronomicky ten celý svátek toho znovu zrození, toho narození tedy kristovského principu, toho světla, toho slunce, které se rodí 24. v noci ze 24. na 25., protože po slunovratu se ještě ty 3 dny čeká. Jestli se potvrdí to, že slunce opravdu přibývá, píše o tom hezky John Major Jenkins ve své knížce, kde se právě zabývá těmito prastarými mýty a ukazuje, že mnoho našich novodobých mýtů má původně astronomické kořeny. Takže já to mám jednak jako ten slunovrat, jako sklidnění, jako ten moment, kdy člověk může sám v sobě objevovat něco, co chce znovu povzbudit, co chce obrodit a nechává odejít to, co třeba už je přežilé nebo nějaké odumřelé. Takový průklest v osobě vlastní, v těle, v mysli, v celém tom prostoru. A mám rád samozřejmě Vánoce pro tu vůni. A to, o čem jsi mluvila, ten klid, to si nejsem tak úplně jistý, jestli to je tak celospolečensky tady vytvořeno, protože mně připadá, že Vánoce rok od roku začínají dřív, ale ty obchodní, ty komerční. A tam se vlastně potkávají ty dva principy, ten komerční aspekt Vánoc, kdy obchodníci tedy zřejmě mají pocit, že teď je ta pravá chvíle vnutit lidem nějak ty věci. Cokoliv, co bude o měsíc později v lednu s ohromnou slevou prodáváno. Takže zase taky takový ti, co přemýšlejí o penězích, ty Vánoce si pak udělají až v lednu, protože je to levnější, tak se toho slaví. Dárky se koupí až potom. Rozhodně je to zvláštní období, na kterým krásně můžeme vždycky vidět pohyb naší takové té novodobé civilizace vůči těm prastarým rytmům astronomickým, které zřejmě vždycky hýbaly lidstvem a museli být velmi velkou inspirací pro mnoho lidí, pro mnoho kmenů, pro mnoho prastarých nějakých civilizací, protože aspoň jak se tak zdá, se hodně řídili těmi nebeskými pohyby nebeských těles. Slunce bylo samozřejmě velmi podstatné a měsíc, tedy takový nápadný, že jo? Takže některé civilizace se víc zabývají sluncem a některé, které to slunce mají pořád stejné, okolo toho rovníku třeba, tak zase víc tím měsícem, protože ten je pro ně mnohem proměnlivější. Že jo? Zatímco my, kteří jsme už vzdáleni od rovníku a zažíváme teda velký rozdíl mezi zimou a létem, tak pro nás ty slunovraty jsou vlastně hodně, hodně významné. Když jsem byl na jižní polokouli u Indiánů v Peru, tak oni mají tu slávu 25. června, ten zimní slunovrat. A je to právě, taky je to až toho 25. My to máme ze 24. na 25., že jo? Je to vlastně o půlnoci, je to zrození, nebo se dává teda Ježíšek do Betléma, se tam vkládá tedy. Tak oni to mají taky tak toho 25. Taky se ty 3 dny čeká prostě. Slaví se to až 25., ne 21. A je to pro ně ten významný slunovrat, je ten zimní, stejně jako pro nás, no protože prostě to slunce se vrací.
dny se začnou prodlužovat, je tady znovu ten život, znovu ta naděje, znovu přichází to oživení. Já jsem se ptala jednoho etnografa, odkud se vzalo to naše vánoční běsnění ohledně úklidu. Myslím, že dnes už to ženy berou trošičku svobodněji než třeba ještě naše maminky a jejich maminky, ale tehdy se ty chalupy a byty skutečně cídily. A on mi říká, že to je symbol toho, že se má narodit dítě. A že když se mělo narodit dítě, tak se musela ta podlaha prostě vypařit a vyčistit a muselo se prostě udělat v tom bytě, v tom domě čistěji než normálně. Tak kde je tady ta astronomie v tomto? Protože tady je to čistě narození Božího syna. No, ale dítěte. To je právě velmi zajímavé, že když se podíváš na záběry z družice Soho a budeš se na ně dívat právě okolo 21., 22., 23., 24. prosince, tak k tvému úžasu budeš v tom hvězdném prostoru hvězd, uvidíš dítě. Tam je skutečně miminko, tak v takové pozici neúplně embryonální. Ono sedí jakoby, sedí na skřížených nohou. Ale uvidíš normálně siluetu prostě malého dítěte, které sedí na skřížených nohou a pomalu putuje tím nebem, den za dnem se rodí, objevuje se, vynořuje se. Tam opravdu je, já jsem tím byl fascinován, byly roky, kdy jsem se na to díval, každý rok, kdy jsem to prostě, se mě zajímalo, jestli to bude zase příští rok a zase tam bude to dítě. A dokonce to dítě, které sedí na těch skřížených nohou, má pod sebou cosi jako rybu. Vypadá to, že připlouvá na rybě. Je to velmi zvláštní. Ale to naši předkové vlastně vidět nemohli. To není pravda. Naši předkové právě měli o těchto věcech mnohem lepší znalosti než my. Třeba Zdeněk Ordelt, který se zabývá slovanskými mýty a má takovou na to jaksi výzkumnou stanici, abych tak řekl, tak mi říkal, že děti, malé děti, které se ladí na tyhle ty zážitky, na prastaré mýty, že oni běžně třeba vidí, když odlétá hejno na jich, ptactvo táhne na jich, tak oni běžně tyhle děti na tom ptactvu vidí sedět tu bytost. Oni vidí, jak letí ta bytost, jak je tam někdo, koho nesou ty ptáci. Což je v těch starých mýtech právě takto zmiňováno. A když pěstuješ tyhle ten vnitřní zrak, já jsem třeba teďka viděl takovou věc, v Olomouci je zvláštní partička, která pracuje s dětmi na principu nějakého mexického školitele, učitele, který 30 let v Mexiku to rozvíjí. A oni rozvíjí vidění bez očí. To znamená, je to podobné to, co dělá Mark Komisarov. Ty děti mají zakryté oči nějakým takovým krytem a postupně během několika lekcí se učí vidět, nějak vidět. Vidět prostě jinuli než očima. Některé říkají, že vidí bradou, některé, že uchem, některé koukají čelem, některé plazí jazyk a koukají jazykem. A oni třeba nejenom, že vidí barvy, rozpoznávají barvy papíru, vidějí kelímky, barvy kelímků, vědí, pod kterým kelímkem je kulička, čtou z knížek normálně s těma zakrytýma očima, tak oni potom, když jsou v dobré kondici, tak čtou ze zavřených knížek třeba. Ty ani nepotřebují ty knížky otvírat. Ty děti vidí skrz zeď, vidí, co je za zdí a tak dále. A tyto děti běžně pak začínají putovat po kosmu nějakým vnitřním zrakem a komunikují s nějakými velkými bytostmi, s kterými rozprávějí. Naprosto běžně. Oni tam měli případ, který byl velmi zvláštní, měli poloslepou holčičku se zbytky zraku, která byla velmi úzkostná. A rodiče té holčičky jim říkali, ona tady s váma sama nezůstane na té lekci, bude tady muset být někdo, maminka, tatínek. Takže na těch prvních lekcích tam ještě ti rodiče byli. A po několika lekcích ta holčička svolila, že tam bude sama teda s lektorkou. A pak při jedné z těch lekcí holčička se podívala tam a zpátky za oponu přes bránu smrti a od té doby se nebojí. Ztratila strach ve svém životě. Opustili strach. Jo? Takže třeba děti mají velkou schopnost právě tohleto vidět, tohleto vnímat, putovat tím prostorem. My jsme to ztratili a naučili jsme se, že to nejde. Taky to jde dětem okolo 6-7 let, ale třeba 10-letým, 12-letým už to jde mnohem hůř. Ty už jako vědí, že to nejde, už se naučí něco. Už jsme to vysvětlili, že? Ano. Že to není možné. Takže to, jestli někdo mohl pozorovat právě tyto energie v prostoru, tak jak to pozorují indiáni dodnes, třeba Kogi nebo Aruhakos, jo? To znamená indiánský kmeny, který vidějí energie, putování energií, oni to vidí. Proto nás upozorňují na to, že jsme nešikovní jako civilizace
a děláme velké přešlapy a chyby právě v tom, že stavíme stavby, výrazné stavby, velké stavby, elektrárny, dálnice a zrovna v místech, kde třeba přetínáme tok nějaké energie a pak tam dochází třeba k záplavám nebo k sesuvům půdy, protože ta energie musí někudy prostě projít, ona potřebuje projít. A ti Indiáni předem tam varují, že jo, tady budou sesuvy půdy, tady budou záplavy, když tady postavíte tu elektrárnu, pak v tom dokumentárním filmu vidíš střih o 2 roky později, záplavy půdy, teda záplavy a sesuvy půdy, je to tam, jak oni to řekli. A my přesto pořád se držíme takového toho, my to nevidíme. Jo, když my to nevidíme, tak to nemůže vidět nikdo. Takže to, jestli někdo mohl vidět to dítě, to kosmické dítě, které přichází ku podivu, já říkám, byl jsem úžasný, když jsem to poprvé spatřil na těch záběrech z té družice, tak jsem nechtěl věřit svým očím, ukazoval jsem to přátelům, ptal jsem se jich, jestli taky tam něco vidí, no a tam prostě všichni vidí to dítě, protože tam je dítě, které na takové rybě jako připlouvá. Budu ho letos čekat, no, budu se dívat. Jardo, já když jsem říkala, že nás kolem Vánoc obestře taková celospolečenská hypnoza, tak já musím říct, že přesto, že máš pravdu v tom, že Vánoce začínají už začátkem září nebo v lepším případě koncem, tak přesto všechno si na těch pár dnech, většinou až toho 24. ještě do té doby jsme v zajetí nějakého podivného běsnění a jiné hypnozy, tak si vážím toho, že najednou v sobě vydolujeme to, jak bychom to chtěli mít, tak, jak bychom chtěli vlastně žít, tak se upneme alespoň na těch pár hodin, 24, 25, možná i 26, a vlastně pro mě je to znamení, že alespoň ještě v sobě máme jakési zbytky, jakási rezidua toho, jak bychom chtěli žít, jak bychom si přáli se chovat, koho bychom přáli potkávat a jak bychom ten život chtěli strávit. Přijde ti to důležité, že to alespoň hledáme a že se o to alespoň snažíme, že nám to možná jde trochu křečovitě, možná se i trochu přetvařujeme, ale je to tam? Ale já to nevnímám jenom na ty Vánoce, víš, pro mě to je vlastně každý den, jsou určité okamžiky, kdy člověk se věnuje nějaké introspekci nebo něčemu takovému. Mě to teďka umožňuje hodně poslední vnuk, kterému je rok a něco a který se narodil u nás doma, má rodný dům, je narozen v domě, má v rodném listu adresu naši. A tenhle ten chlapík tam s náma bydlí a mohu ho vídat pravidelně a on vyniká takovým velikým vnitřním klidem. On je zvláštně hluboce klidný. Já jsem zrovna včera ho měl v péči na 2 hodinky, na hodinku a půl. Dcera měla představení, tak jsem s vnukem chodil po kampě a koukali jsme na řeku a tak. A on má tak hluboký vnitřní klid, že jsem mu za to děkoval, že s ním můžu takhle jako bejt, protože on ještě nikam nespěchá, on nemá žádný představy myšlenkový. Ještě neprožívá koncept času, že jo? Protože projekt času je jeden z těch projektů, který nám pak brání být v té přítomnosti, být v klidu. Kdybychom neznali projekt času, tak budeme v přítomnosti, budeme přítomní a budeme v pohodě a budeme vnímat to, jaký je počasí, jaká je nálada a podle toho bychom se chovali. Ale protože my jsme uvěřili na projekt času, tak máme diáře, plán, kalendář, věříme, že víme, co bude zítra, pozítří, popozítří, za týden, plánujeme ekonomiku na rok, na 2, na 3, na 5 let dopředu, žijeme v projektu času. A tenhle ten projekt času, který je trošku v rozporu s životem jako takovým a s tím, o čem mluví, s tím klidem, s tou jaksi vnímavostí, jo? Protože projekt času tě odvádí od vnitřní vnímavosti. On ti zaměřuje pozornost prostě mimo tu přítomnost. Zabýváš se tím, co bylo, tím, co bude, řešíš, že to nestihneš, co budeme dělat a o těch Vánocích jakoby tak jako vydychneme. Konec konců to čištění je tam ještě dáno i půstem, že jo? Tam je dáno těmi 4 týdny vlastně čištění i toho těla. Je to obdoba té práce na tom, jak se říká, černém, na té hlubině, kdy pracujeme s těmi hlubinnými našimi energiemi, právě proto, že to slunce se stupuje jakoby do tmy, přibývá tedy toho tmy, toho klidu, jakoby ticha. My samozřejmě v naší civilizaci jsme se tomu zase ubránili tím, že svítíme všude světlem, ještě rozsvítíme ty vánoční, ty všechny ty takový ty jakoby hezký ozdoby na těch ulicích, takže máme radost, tak to hezky svítí. Ve skutečnosti jde o introspekci, jde o to, jak sleduješ, že to vnější světlo ubývá, to slunce se tedy zkracuje,
tak to je období, kdy rozžehneš vnitřní světlo. Je to období, kdy ty se zabýváš tím, že pracuješ znovu na tom plamení vnitřním, na tom rozžehnutí, pročištění toho plamene. A v tom nám právě nepomáhá to pozlátko, takové to vnější, to blištivé. Naopak by nám pomohl ten ponor ještě víc. Jo. Ale je to to období, které si každý z nás dopřává, když večer ulehne a spí, tak my jsme několik hodin denně v tom stavu, o kterém mluvíš, nebo máme tu možnost být, od toho je spánek. Spánek je období, kdy se zpátky synchronizujeme z našeho projektu času, z našeho hektického myšlení, jsme synchronizováni do rytmu hluboké přírody. Prostě tím spánkem se tam znovu rovnáme a pomocí snů dorovnáváme určité odchylky, ke kterým dochází právě tím, že zaměřujeme pozornost na projekt času, na projekt kariéry, na projekt vydělávání peněz, což jsou všechno projekty, které v tom přirozeném životě neexistují. Tam nejsou. Tam se nevydělávají peníze v přirozeném světě, nejsou potřeba, na co by tam byly. Nemusíš budovat žádnou kariéru, že jo? Seš tím, čím seš a rozkvétáš tím, čím seš. A to jsou momenty, které jsou každou noc. Můžeme si to dopřát. Často jsou lidé už tak přetížení, že nemohou spát pořádně, nemohou usnout, pak používají nějaké prostředky na usnutí a ten spánek pak neplní tuhletu rovinu. On je takový jenom jakoby částečný, částečně oživující, částečně čistící. Bez spánku se čistíš, rosteš, regeneruješ. Jo. A když umožníš tomu tělu regeneraci takovou, že já nevím, nezahltíš tělo jídlem nebo alkoholem hned před tím spaním, tak když mu dovolíš, aby do toho spánku vstupovalo už takové odlehčené, nepřetížené mobilem, displejem, koukáním do počítače, že jo? Protože říká se, že aspoň 2 hodiny před usnutím bychom už neměli koukat na žádný takový to mihotavý světlo, který zase rozbíjí ten vnitřní svět, tvorbu toho melatoninu a tak. A každá noc je vlastně tím sestupem do toho šera. No a ta zima je taková dlouhá noc, nebo delší noc, kdy prostě dny se krátí a my žijeme v tom čase rozžehnutí vnitřního světla. To znamená, že podle toho, co teď říkáš, máme každou noc tak trochu Vánoce. No ano. A myslíš si, že je dobré sdružovat kolem sebe čím dál tím více lidí, kteří ty Vánoce budou hledat, budou je hledat v té každodennosti, protože zatím o tom mluvíme, ale zároveň dodáváme, ale co pak to dnes jde, co pak je to možné vůbec, teď já mám tady jako děti, škola, školné, hypotéky, práce a tak dále. Ty říkáš přirozený svět, ale pracuješ na tom, aby se vytvářely takové ostrůvky pozitivní deviace lidí hledajících a lidí bdělých? Já úplně asi nemám tendenci nějak shromažďovat lidi nebo dělat takový akce. Moje práce prostě, nebo to, co mě baví, je, že hraju divadlo, většinou tam chodí diváci, ti tam jsou shromáždění, na to představení se tam jako shromáždí, pak tam jsme spolu a prožijeme ty 2 hodinky, když se to daří v nějakém společné ponoru, v nějaké introspekci, která většinou zároveň je doprovázena nějakou srandou, a protože já si nemyslím, že to má být takové vážné všechno. Myslím si, že život v zásadě je veselý už jenom tím, že existuje. To je docela velký kosmický vtip, protože no ne, to je tak velký vtip. Život, životní formy, všechny formy života, to je něco tak vtipného, protože dodnes se v tom nikdo nevyzná. Dodnes se přesně neví, jak to je. A teďka čtu toho Harariho, japonský autor Harari napsal knihu Sapiens a to je o vývoji a dějinách lidstva. A to čteš a ten největší vtip je v tom, že se ukáže, že se neví, jak to bylo. Neví se, jak to bylo. Není žádná vědecká shoda o tom, jestli lidi žili ve dvoučlenných rodinách, nebo kmenových rodinách, nebo kolektivních rodinách. Vůbec se neví, proč se lidé stali zemědělci. Je to velká záhada, protože ty zemědělci vlastně jako zhloupli oproti těm lovcům. No, proč je to napadlo? Dneska, no to je velká, to je velmi zajímavý. Ten Harari říká, že to jsem nevěděl, že z těch průzkumů, které máme, nějaké ty zbytky kosterní, je evidentní, že ti lovci a sběračky měli větší lebky, větší mozkovnu, že byli chytřejší, že ten
zemědělec potom tak jako zpitoměl a dostal se právě do projektu času, protože začal musel pěstovat, teď měl strach z té neúrody třeba, potřeboval, nebo byla nějaká neúroda. On byl v určitém napětí, ve kterém ten lovec vlastně nikdy nebyl, ani ten sběrač, který vždycky něco našel, vždycky tam něco bylo, co se podařilo získat, ale nemusel to pěstovat, jako vyvíjet, vlastně zaměřovat tu pozornost na tohle. A Harari říká, že to je naprostá záhada, proč vlastně se ujalo to zemědělství jako energeticky nevýhodný způsob existence. A představ si, že on připouští třeba myšlenku, že to právě vzniklo z jakýchsi záhadných náboženských důvodů, protože jsou nalezeny v Turecku prastarý svatyně, nějaký sloupy obrovský, mnoha tunový nebo desítky tun vážící sloupy, kde se stavěla svatyně 10 000 let před naším letopočtem, je to datovaný, oni tomu nevěřili nejdřív, tak to pořád to zkoumali dokola, ale dneska je to prý přijato jako obecně, mě to já týčí vždycky to datování, mě to je tak trochu jedno, ale tak to tam píše Harari. A oni tam stavěli svatyni obrovskou, ale okolo nic nebylo, tam nebylo město. Dřív se mělo za to, že vzniklo nějaké sídlo, osídlení, ty lidi tam žili a tam si postavili svatyni. A tady se zdá, že se nejdřív stavěli svatyně. A pak kolem nich vznikalo to osídlení. A tenhle ten Harari říká, že zemědělství možná vzniklo proto, aby bylo možno na tom jednom místě uživit ty lidi, kteří stavěli tu svatyni. Protože oni na tom jednom místě potřebovali denně pracovat, stavět, potřebovali jídlo, obživu. A on říká, že docela je možné, že proto vzniklo, pro tu stavbu té svatyně vzniklo to zemědělství. A zase našel úplně nové, nečekané vysvětlení. A tak si čteš tuhle tu knížku tohodle Harariho a o dějinách lidstva, o tom všem, co jak bylo nebo nebylo. A jediné, co tě na tom baví, ten ohromný vtip, že se na tom stejně neshodne ani ta odborná veřejnost. Vždycky je tam nějaký a možnost jiného názoru, jiné představy, proč ten člověk taky jako do dneška není přesně dohodnuto. Jestli se jako mísili mezi sebou ty kmeny, ty neandertálci a ty různé typy těch hominidů a co tam byly, jestli se jako dobrovolně mísili, a nebo jestli ta jedna parta, ta nejsilnější, to jako převálcovala a vybila ty ostatní a vlastně si udělala prostor pro sebe. A ani na to není jednotný názor. Ukazuje se, že my v sobě neseme, že geny neandertálce, dneska se ukazuje, že se teda to nějak mísilo. Někdy ta mísení jsou velmi překvapivá, protože když zkoumali třeba toho Ötziho, tak zjistili, že má v sobě tibetský geny, speciální geny, které mají Tibetani v těch velkých vejškách. A s tím se vůbec nepočítalo, že by v té době, kdy on tam se zamrazil do toho ledu, že už by byli natolik, že už by docházelo k takovému mísení na planetě. Jo. Takže z toho důvodu já říkám, ten život je vlastně nějaký vtip a je to veselý, protože my se o tom pořád něco dozvídáme, pořád to jako studujeme. Pak se vždycky objeví nějaký objev s nějakou velkou vážností, jako vynesen, jako novinka, jako něco, co... A většinou to úplně změní dosavadní teda, jak si pojetí toho, jak to bylo. A mě tenhle ten kosmický vtip ohromně baví. Když se vrátím zpátky k těm Vánocům, tak jedním ze zásadních atributů Vánoc je dar, obdarovávání. Jak to vnímáš, jak se díváš na dary? Protože někdo už se tváří, že je povznesen nad jakékoliv fyzické předměty, někdy je to příjemné povznesení, někdy je v tom povznesení skryto trochu nadutosti, protože se ten člověk cítí trošku jako tak výš než ti, kteří si ještě potřebují kupovat ty trička a pantofle. Jak ty vnímáš dary? No tak tam je několik aspektů, že jo. To slovo dar pospátku je rad. To znamená, že to dáváš ráda, dáváš to rád. Je to něco, co dělá radost. Dar a radost je něco, co k sobě by mělo tedy z této povahy patřit. Druhá věc toho daru spočívá v tom, že v dobách, kdy skutečně se žilo tak, jak se žilo v minulosti, tak ten dar Vánoce byly příležitost k tomu někomu dát něco, co opravdu potřeboval. Bylo možné obdarovat druhého člověka něčím, co skutečně bylo pro něj jaksi nutné, užitečné, nezbytné. Dneska my žijeme v té přežrané době, té civilizace, která vlastně jako všichni všechno máme, že jo. Nemyslím úplně všichni, jsem si vědom toho, že jsou tady lidi, kteří třeba žijou v nějaké situaci nouze. Ale mluvím o tom většinovém takovém jaksi pocitu, tak tady není, že jo, taková úplná bída nebo nouze, že by si dávala jako dar někomu kalhoty, protože už žádný nemá, nebo boty, protože je nemá. Takovéto dary mohou dostávat právě lidé, kteří by to potřebují. Ale lidé, kteří jsou saturováni, jakoby najedení, vlastně skoro přejedení spíš, a jejich šatníky jsou přeplněny prostě kvantem šatů, triček, košil, botníky překypují botami,
No tak mají už mixér, mají už robota doma, mají tam myčku, pračku, všecko už tam mají, ledničku větší než byt. No tak tam je těžké, co si vlastně jako dávat a proč, že jo. A dneska třeba my mezi blízkými svými si vlastně dary tohoto typu nedáváme už. A nebo se opravdu zeptáme někoho, co by potřeboval, jestli je něco, co by se mu hodilo a pak teda obdarovávat. A dávat si ty věci, kupovat dary jenom proto, aby se jako dávali dary, to už nám připadá takové nějaké přebujelé. A pak je ještě jeden aspekt daru, který miluju, a to je způsob předávání daru. Protože v tradicích třeba domorodých některých dar předáváš tajně. To znamená, ty dar zanecháváš v prostoru toho druhého člověka, aniž bys mu řekla, že mu ten dar dáváš. Tam se nepovažuje za vhodné to předávání daru, nebo já jsem ti koupil, tak co tomu říkáš, líbí se ti ten dárek? Jo, kam jste si to dali? Kam jste si dali ten obraz ode mě? Kde ho máte? Proč tady nevisí? Jo, a takový tyhle ty trapnosti okolo. Tak ti indiáni to říš... Je za skříní. No, je... My jsme to ještě nevybalili, ale moc se na to těšíme. A ti indiáni, jak si věděli a znali, že ten dar, aby tu radost vyvolal, přinesl, by tam neměl mít v sobě takový ten aspekt toho, té důležitosti, toho ega. Já ti to dávám. Koupil jsem ti drahý dárek, teda stálo to. Hele, než jsem to sehnal, to bylo teda něco. Víš, co bylo to poslední? Měli to tam poslední. Sehnal jsem to pro tebe, představ si, Martino. Tak to tam všechno není u těch indiánů. A oni ten dar někde zanechají. Buď to v kapse třeba toho druhého, někde v zavěšeným kabátu. Nebo mu to dají někam do jeho prostoru. A dokonce na tom člověku je, aby on sám buď pochopil, nebo nepochopil, od koho to je. Ani nemusíš vědět, kdo to tam zanechal. A já občas jsem to udělal ve svém životě, že jsem někde takhle u některých lidí nechával něco, tak jako na tajno. A pak bylo zajímavé, že třeba oni právě se neozvali, nereagovali. Teď já jsem si třeba říkal, tak třeba to ani nenašli, že jo? Protože jsem to tak umístil rafinovaně. No a pak třeba za rok, za dva jenom jsme se tak potkali a oni tak jenom přikejvali, jakože jo, jako, že to věděli a že to tak je a že je to tak pobavilo. Jo. Tak třeba to je ještě aspekt taky daru, je vlastně, jak to předat, proč to dáváš. Jestli očekávat proto, díky. Tak, jestli proto, že očekáváš tu odezvu, anebo jenom proto, že to zanecháš v tom prostoru. Buddhisti mají takové řečení, chléb položený na vodu. A to je dar, který dáváš do tomu prostoru, životu jako takovému. To znamená, vezmeš krajíc chleba, položíš ho na vodu a on pluje. A už je věc, jestli to snědí ryby, nebo kachny, nebo to tam najde nějaký člověk a bude to pro něj a sní to. To už je věc toho prostoru, to není tvoje věc. Ty posíláš dar do toho prostoru, položíš chleba na vodu a dál ten život a všechny okolnosti pracují a vzniká zase ta zábava, možnost, legrace, štěstí, radost z toho, jak se věci sejdou nebo nesejdou, jak se sami odehrávají. V Bibli je pouštět chléb po vodě. No. Je to vše promícháno. No. Jo, takže si myslím, že tohle všechno patří těm darům. A když se ty Vánoce přemění v takové to, v tu záplavu darů, tak jsem to mohl vidět u dětí nebo u vnoučat, že jo, nebo pamatovat si sám na sebe, že třeba my jsme měli jeden hlavní dárek, třeba vánoční, když jsme byli malí. Tak dokonce někdy se stalo, že rodiče nám dali rozhodnout, jo, že táta mi v nějakém věku říkal, to bylo asi spíš k narozeninám než k Vánocům, už si nepamatuju přesně, a říkal mi, tak dostaneš buď to kolo jako favorita, přehazovačku, že jo, takový berany, anebo magnetofon. Že to byly dvě věci, které jsem si přál. A já jsem se musel rozhodnout. A bylo takový těžký rozhodování, protože ten magnetofon by byl takový jako dobrý, že jo. Magič tehdy. To nebylo jako dneska, že to všechno hraje, ty mobily. To byl magnetofon, že jo. Kazeta si, do toho. Kazeťák, no. Samozřejmě. A to byl double, že jo. To byla dvojka. Tam si mohla nahrávat z jedné kazety na druhou. No takže byl by to býval, ale to kolo vyhrálo. Prostě řekl jsem si, že to bude veselější dar pro mě. Ale že třeba jsme to měli takhle. Pak už jsem viděl u vnoučat, že už těch darů mají hodně a pak už vnoučata začali si vygooglovat,
za kolik byly ty dary, co kdo dostal. Oni najednou řekli, že někdo dostal levnější. My jsme na to docela koukali, jak oni rychle se orientují přes tyhle ty přístroje a sítě. A hned vyzkoumali cenu dárku a už jakoby nás napomenuli, že třeba... A ty tady... mě máš rád míň, protože... Ne, to ne, to oni neměli, máš mě rád míň, ale prostě věcně, jak to, že teda tato dostala dárek tady v ceně takový a já mám jenom takový. A nás to zaskočilo, jejich způsob uvažování a viděli jsme, jak už veliký posun je tady v tom, v těch dárcích, že jo, jak je to něco úplně... Dárek byl svátek, to se rozbalovalo, že jo, a teď se člověk těšil, co tam bude. Dneska mám pocit, že právě děti už mají doma 20 plišáků a všechno a vlastně ten nový dárek už nepřinese ten úžas nebo takové to překvapení. Myslím, že jsme takový jako přeplněný trošku a že i v tom by bylo zajímavý víc jako čistit, takže pro mě je zajímavější na Vánoce, že si zaspíváme, že se spolu posadíme, že tak jakoby třeba se něco vypráví. A to mi přijde jako větší dárek, to, že ta rodina je pospolu, že se navštívíme navzájem a posedíme někde. To se mi zdá vlastně cennější dneska, než to, jestli si dáme nějakou věc nebo nedáme. A to nejlíp vyjádřila moje babička před lety, kdy u vánočního stromku při rozbalování dárků vykřikla: zase taška a zase bez kapsy. Když si člověk představí tu štědrovečerní noc, tak ta byla vždycky spojená s kouzlem, se zázraky. Mohl člověk vidět budoucnost, mohl spatřit svůj osud, mohl najít poklad, mohlo se stát cokoliv o štědrovečerní noci. Co bys chtěl v tom zázraku najít? Jaký poklad bys chtěl najít nebo jaký zázrak by si chtěl být ho účasten či zažít? Já ti řeknu, co se mi stalo, ne co bych chtěl. My jsme trávili jedny Vánoce v roce 2009 s manželkou v Peru. Odjeli jsme tehdy na Mikuláše do Peru a vrátili jsme se na Tři krále. Štědrý večer jsme trávili s Indiány ve vesnici Apargilia, kde kam jsme se poprvé vydali v roce 2005. To jsme tam jeli ještě s výpravou, s cestovní kanceláří. 12 lidí, kteří podporovali indiánské děti nějak finančně, aby mohli studovat. A po čtyřech letech manželka se naučila španělsky, tak jsme se tam vydali sami dva. A Štědrý večer jsme trávili s tou rodinou, teda, kde jsme měli ty dvě holčičky, které jsme jako podporovali. A my jsme se rozhodli, že jim koupíme krávu. Právě pro ty Indiány tam ještě předání daru je tím svátkem. Je to něco, co je pro ně úžasný. Že oni jsou velice chudí. Jsou tak chudí, že si to v podstatě nedovedeme ani představit, v jakých podmínkách oni žijí. Že mají třeba dvě brambory na den, jo, nebo něco takového. Mají domeček, nebo tehdy, v tom roce 2009, ten jejich domeček neměl okna ze skla, ale jenom z igelitů, byly tam igelity. Tam je pod nulou v noci, že jo, tam není, to je 3500 metrů nad mořem. Ta Apargilia ještě o trošku vejš, než je Cusco. A když jsme tam byli poprvé, tak jsme jim koupili berana a ovci, protože jsme chtěli něco, co by jim přineslo užitek a budou mít jehňata, že jo, můžou mít to stádo a tak. A po těch 4 letech jsme řekli, tak koupíme krávu. To tam zařídili nějací místní Indiáni, my neumíme koupit krávu v Peru, že bychom šli na trh a vybrali správnou krávu, ano. Tak jsme dali peníze. A špatně se vozí. Špatně se vozí. A kráva byla koupena někde tam a čekala na kraji vesnice Apargilia spolu s Indiánkou, která nám ji měla předat. A my jsme několik dní předtím, Štědrým dnem, byli na výletě v horách, šli jsme z Cusca, my jsme tam 3 týdny bydleli v Cusku a chodili jsme v jednom kuse z Cusca kolem dokola pěšky na takové výlety nebo na takové výpady taxíkem. A my jsme šli do vesnice Salcantay. To je asi 3 hodiny pěšky z Cusca, pořád stoupáš nahoru, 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 dohor. A ta vesnice se jmenuje Salcantay a stejně se jmenuje 7000 hora, která jaksi podle Indiánů řídí to území. Je to vůči duch Apuate, toho území. Je to ta hora, kterou ti ukazují z letadla. Když máš štěstí, tak Salcantay je nad mrakama, ta špička kouká, je
má tam ledovec, že jo, a kouká skrz ty mraky nahoru, tak často ten pilot třeba nad Salkantajem nakloní to letadlo a ukáže ho cestujícím nebo upozorní na to, že pod náma je Salkantaj. A my jsme byli ve vesnici Salkantaj a nějak jsme předpokládali, že uvidíme teda tu horu z té vesnice, když se ta vesnice tak jmenuje, že tam bude nějak vidět. A já tam koukal do té mlhy, do těch mračen, směrem, o kterém jsem se domníval, že je Salkantaj, a žádal jsem toho Apu a toho ducha té hory, aby se mi ukázal, jestli je to možný, jestli je možný, aby se rozestoupily ty mraky. No nic se nerozestoupilo, nic jsme neuviděli. A o několik dní později, asi o 2-3 dny později, byl ten Štědrý den a my jsme jeli za Indiány tedy předat krávu. Ten dár byl večer, už zapadalo slunce a my jsme měli půjčený mikrobus od Indiánů z Kuska a ten mikrobus byl ve stavu, v jakém by u nás vůbec nemohl jet po silnici. To znamená, úplně nereagoval na pohyby volantu, nebo musel asi hodně tím volantem pohnout, než ta kola také jako to pochopila, co po nich chceš. Okénka byla stažená do půlky, nešla vytáhnout ani stáhnout. Bylo celkem takové frišno, takže jsme měli čepice a šály na sobě s manželkou a smáli jsme se, že jsme vypadali jako nějaký partizáni, kteří jedou do hor mikrobusem přepravovat nějaký kontraband. Každé světlo svítilo jinak, jedno trošku nahoru, tak jakoby jedno spíš níž. Bylo to prostě zábava, smáli jsme se tomu, jak jedeme a teď bylo úplně modré nebe. Úplně modré, čisté nebe. Slunce právě zapadalo a před náma stál Salkantaj celý, kompletní 7000. A bylo to něco tak ohromujícího, byl to tak velký dar. Byla to odpověď na tu prosbu, která byla 2-3 dny předtím. Prostě najednou tam stál Salkantaj, vedle něj stály další 6000, cestou jsme viděli. Všechno obnaženo, všechno v plné kráse. Ty hory jsou ohromně vznešené. Je výjimkou, že je můžeš takhle vidět. Není obvyklé, že je vidíš takhle prostě celý kompletní čistý. Bylo to neuvěřitelné a bylo to na Štědrý den, na Štědrý večer. My jsme tam jeli, teď se úplně už setmělo, převzali jsme krávu, my jsme si mysleli, že manželka povede krávu a já pojedu tím mikrobusem, ale kráva se bála manželky, manželka se bála krávy, tak ta Indiánka musela jít s námi a došli jsme s tou krávou do té naší rodiny na Štědrý den, tam se všichni rozplakali, protože kráva to je majetek. Nebyl jako větší dar pro ně než kráva v tu chvíli. Takže to tam vzbudilo ohromnou radost a to. A my jsme jim taky koupili dárky. Každému členu té rodiny jsme koupili nějaký dárek, tak nějak podle svého pocitu, co by komu udělalo radost. A teď jsme ty dárky, oni tu krávu teda převzali, se tam radovali s tou krávou, pak jsme si tak jako sedli a my jsme na stůl položili ty dárky zabalený, že jo, hezky, krásně s těmi pentlemi a jako jsme jim řekli, že to jsou jejich dárky. A každému jsme jakoby dali ten dárek teda. A oni seděli a nic nedělali. Seděli, bylo ticho, oni koukali. A já jsem najednou pochopil, že oni nejsou vůbec zvyklí si předávat zabalený dárky zřejmě. Že vůbec nemají ten zvyk, protože to už je takový nadbytečný nesmysl, nějaký balicí papír, tohle, že oni si dají dárek, že jo, možná i tajně si ho někde nechají. A najednou tam seděli proti těm balíkům a koukali. A já říkám manželce, hele, zeptej se jich, jestli by ty dárky chtěli vidět. Tak se jich zeptala a všichni úplně nadšeně. No. Protože oni si netroufli, oni nevěděli, jako co mají dělat. Jo. Tam je to vždycky hezký, když narazíš na ten jiný zvyk, tak teda jsme jim řekli, že si ať to rozbalí, tak to rozbalovali, že jo, teď se radovali samozřejmě. Ale ten moment toho, jak tam sedí ta rodina a my byli zmatený, proč to nerozbalujou, že jo, proč se nevrhli na ty dárky. Děti to trhají, že jo, u nás. Nikdo, ani děti, nikdo si netrhl, všichni seděli, koukali tak jako na nás pořád, protože oni nám říkali madre, padre, nás oslovovali opravdu jako takhle. Nás, i ta vážená maminka té rodiny mě říkala padre, jo. Oni k nám přistupovali s takovou velkou úctou, že jsme byli pro ně. My jsme udělali chybu, že jsme jim řekli, kolik stojí letenka. Jo, to byla chyba. Oni se nás zeptali, kolik jsme zaplatili za letenku a my jsme to řekli, my jsme byli naivní. Pro ně to byla částka, kterou oni ne za celý život neuvidí, nedají dohromady. Je to částka tak absurdní, jako kdyby mě někdo řekl, že letenka stála 100 milionů korun třeba. Jo. A v tu chvíli my jsme pro ně byli někdo, kdo má neomezené možnosti. Takže se k nám chovali s takovou jakoby až v něčem přemrštěnou úctou. Nicméně byl to velmi krásný Štědrý večer. Pila se čokoláda, jedla se taková bábovka. To jsou jejich tradiční, tam u těch horských Indiánů v té vesnici, tradiční jídla. No a povídalo se o zvicích, oni jsou velmi Indiáni. Jsou zvláštní tím, že třeba oni znali, aniž by viděli členy naší rodiny. Oni znali jenom mě a Ivetu.
a 4 roky předtím tam byla s náma Agáta, tak oni znali jména dalších členů rodiny a ptali se na všechny jménem. A co Martin, jak se má Martin? Prostě měli to, už si to osvojili, jak se kdo jmenuje u nás, a vyptávali se na jednotlivé členy rodiny a sváděli jsme jakou tu debatu o tom, jak vypadají u nás Vánoce, jak to je tam u nich, je fascinuje ten sníh, že u nás napadne, že jo? Jaký to je, nebo jaký to je bruslit, co to je jezdit na lyžích, to oni tam neznají. Tak jsme si tak povídali, trávali jsme nádherný štědrý večer. A poslední dar, nebo ne poslední, ale jeden z dalších darů, které jsme dostali, bylo to hvězdné nebe. Ten den se vyčistilo nebe, bylo úplně jasno. A mám dojem, že dokonce bylo novoluní, nebo těsně okolo novoluní, protože měsíc na nebi nevévodil, ale vévodila Venuše. Neuvěřitelně jasná, ohromná, zázračně svítící Venuše. Když jsi ve výšce 3 500 metrů nad mořem, tak samozřejmě jsi mnohem blíž tomu nebi. Tam je extrémně čistý vzduch v těch oblastech, kde jsme byli. Protože třeba v Kusku se netopí, tam nejsou komíny, nemají co, čím topit, tak tam maximálně mají pro turisty nějaké elektrická taková topítka, ale jinak netopějí. Oni prostě mají houně a zahřejou se nějakýma dekama. Ale ne tím, že by tam měli kamna a komíny, protože tam není čím by topili. Takže ten vzduch je opravdu extrémně čistý, není tak zatížený jako u nás. A teď vidíš to nebe mnohem blíž, než jsi zvyklá. A to byla tak fascinující podívaná a to byl takový vrchol, ta tečka za tím štědrým dnem, byla ta Venuše, která na nás zářila ze zhora. To bylo úžasný. Jardo, evangelista Matouš, ale třeba také templáři říkali, kde tvůj poklad, tam srdce tvé. Jak si to vykládáš? No, že to pokladem je to srdce. To je poklad. Srdce je něco, co nás drží, že jo? Co je velmi zvláštní orgán. Je to zvláštní orgán, který dokáže pomocí zvláštních rotací, který uděluje krvi, roztáčí krev do takových zvláštních vírů, tak ji dokáže prostě s ní hejbat v tisících kilometrů našich tepen, žil a cév, co jsou nějaké ohromné předlouhé vzdálenosti, kdyby se to natáhlo. A ta krev dokáže protékat i těmi nejjemnějšími cévami díky impulzům, které, kdy komunikuje srdce a červená jádro červené krvinky. Tam komunikují spolu. Oni mají nějakou zvláštní komunikaci, která umožňuje pohyb krve. A to srdce, když se ti někdy stane to, že se s někým obejmeš a ucítíš tep toho srdce, nebo položíš ucho na něčí hruď a teď tam slyšíš ten tum, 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 tum. Tu zvláštnost. Tu zvláštnost něčeho, co opravdu, dejme tomu 60krát za minutu, plus minus, tepe. Jo, 50krát. Tum, tum, tum. Neuvěřitelný. Opravdový poklad. Zázrak. To je něco. Jardo, já ti moc děkuji za vánoční povídání a rozjímání a těším se, že budu vyhlížet zítra na obloze to dítě, co je tu od věku. Díky moc. Taky děkuji. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti, už za 2 dny, tedy v úterý 25. prosince, uslyšíte druhý díl rozhovoru s psychiatrem a teologem profesorem Maximiliánem Kašparů. Budeme hovořit opět o cnostech a o tom, co je prospěšné pro naše duševní zdraví. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Pro mentální zdraví, duševní zdraví člověka je dobré, aby byl přející. Protože jestliže bude závistivý, tak škodí sám sobě. Přejícnost je vlastně také radost. Jestliže někomu přeju, tak se těším z toho, když se mu vede. A ne, když přesně naopak se těším z toho, když se mu nevede. Milí posluchači, loučíme se s vámi v předvečer Štědrého dne a pevně věřím, že dnešní host přispěl k tomu, abyste si užili Vánoce v klidu, ve zdraví a pokoji. Těšíme se na vás za 2 dny na Hod Boží vánoční. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá. Požehnané svátky.